Pri kde to jsme? Tady je nějaké akvárium. Jsme na Hrubý rohozec, nebo tak nějak. Hrubý rohozec u Liberce. Je, rybičky tu jsou. Nádhera. Ale je to trošku... Naučná stezka. Jaj. Nádhera. Tady je na fotce. Konečně. Myslíš, že se můžeme protáhnout? Konečně se můžeme postavit na nohy. Doufám, že tam něco uvidíme. Maximálně tam uvidíme nás dva. Ale tu je taky nějaká budova, ještě dívej. Naučná stezka. A je to velký hrad, že celkem? Nebo zamek? Hrubý rohozec EU. A za chvíli budeme pokračovat směr Sviany. Kolik to chtěli peněz? 240 za dva. No, tak to poměrně drazí. Ty určitě tak 100. 40 a 100. No. Ale máme další hrad zadarmo. Je tam